Rušný provoz uprostřed hlavního města. Řidiči taxislužby zrovna přišla zpráva, že má nového zákazníka, ovšem v opačném směru, než právě mířil. Vyhlédl si tedy místo, kde chtěl přejet tramvajový pás a pokračoval na druhou stranu. Přehlédl tramvaj, která do něj při jeho přestupku nabourala z boku a vláčela ho řadu metrů po koleji. Jeho další vzpomínky už byly poněkud mlhavé. Největším problémem při střetu osobního automobilu s tramvají je jejich váhový nepoměr, kdy deformace osobního automobilu je mnohem rozsáhlejší, než známe například ze standardního crash testu, a tomu odpovídá i poměrně velký rozsah zranění členů posádky uvnitř automobilu, kdy dochází k poranění nejenom končetin, ale i hlavy hrudníku z různě deformovaných částí karosérie. A následná léčba, rekonvalescence je pak dlouhodobá. Často tito lidé mají i trvalé následky. Pokud tedy jede tramvaj po tramvajovém pásu v úrovni vozovky, může na něj řidič vyjíždět v případě objíždění, předjíždění, anebo pokud nemá dostatek místa mezi okrajem jízdního pruhu a tramvajovým pásem. Nikdy ale nesmí tramvaj jakkoliv ohrozit ani omezit. Naložená tramvaj váží desítky tun. Její brzdná dráha je mnohonásobně delší než brzdná dráha osobního vozidla. Pokud se před ní z ničeho nic objeví nepozorný řidič či chodec, nemá šanci nehodě zabránit. Řidič tramvaje má přitom zodpovědnost za desítky svých pasažérů. I proto je porušení předpisů ze strany řidičů aut velice nebezpečné, nejen pro ně samotné. Podél tramvaje se jezdí vždy vpravo. S jedinou výjimkou, pokud jízdu vlevo povolí příslušná dopravní značka, a to je objíždění tramvaje. Při jízdě kolem nástupního ostrůvku by měl řidič zvýšit pozornost, zvlášť když se tam nacházejí cestující. Pokud tramvaj zastavuje v obci, bez nástupního ostrůvku nebo nástupiště, musí řidič vždy zastavit vozidlo. A v jízdě smí pokračovat tehdy, pokud už neohrožuje cestující, kteří nastupují nebo vystupují. Čekající zákazník si musel počkat na jiný dopravní prostředek. Stejně jako stovky cestujících na násilně zastavené tramvajové trati. Všichni dohromady přišli o spoustu času vinou jednoho spěchajícího řidiče, který si velmi bolestně uvědomil, že bok jeho vozu mu zas tak velkou ochranu před nárazy neskýtá. Nakonec byl rád, že čas, který ztratil on sám, byl relativně krátký ve srovnání s věčností. Ty to zvládneš, CZ.